Ahoj, já jsem Daniel, jsem student druhého ročníku na oboru kuchař. Právě se nacházíme na zastávce přímo u školy, která se jmenuje Přední škola řemesla u Klinice. A já bych vás dneska rád provedl po naší škole. Tak můžeme jít na to. Zde se nacházíme u vstupu do naší školy. Tady už tady je naše krásná zahradu, kde mají praxe květináři. Více z málo z jejich praxí můžete vidět zde, ano, pod videem. A když se nacházíme venku, tak vám ukážu naše školní hřiště. Tak, všichni se vám ukázal a můžeme se podívat k jednímu okýnku. Tady pod naším krásným platanem si můžeme ještě hezky sednout, dát si kafíčko nebo ty krásný výrobek, který vám prodají naši prodavači, který mají výdej okýnko za mnou. Jak probíhá praxe prodavačů v Tesku, máte zde a nebo pod videem. A nyní můžeme jít dál. Doprava nebo doleva? Slyším doprava, takže jdeme. Prošli jsme chodbou se skřínkami, nyní můžeme vidět. Co můžeme vidět? Larky, jo. Přijdu k cukráři. Tady je činek. Prodáčů. Jsme větší kuchařů. Tady probíhá odborní předměty. Nebo ty, co se učí na kuchaře. A i teoretická výuka. Nyní se podíváme k pečovatelům. Tady mám šijovnu, kde probíhá jedenkrát týdně odborný výcvik pečovatelů, jinak jezdí do domova seniorů. Odkaz na video z jejich praxí máte zde, anebo pod videem. Tady je cvičná kuchynka, kde probíhá odborný výcvik prváků, kuchařů a pečovatelů. A nyní půjdeme do krásné dílny. Praxe cukrářů můžete hádat, ano, buď tady nebo v popisku videa. Jdeme dál. Tady nahoru po schodě do tzv. Kulturní místnosti.
kulturní místnosti si prezentujeme exkurze nebo turistický kurz, nebo trénujeme na ples. Prostě se jen tak společensky setkáváme. Tohle to byla celá prvá budova a nyní vám ukážu, kde je ředitelna. Po těchto schodech jsem stane tak vedení školy, ale tam vás asi vrátem musím. Teď vás beru k tomu nejdůležitějšímu a to je jídelna. Výhodně probíhá snídaně, oběd, večeře pro internátní a obědy pro dojížděcí. Když natáhnete krček, můžete se podívat do kuchyně, kde probíhá odborný výcvik kuchařů. V této budově vedle jídelny se nachází taky kuchyňka pro internátní, kde si můžu uvařit čaj, kafíčko nebo něco nechat v lednici. A nyní se podíváme na internát. V prvním patře internátu se nachází kluci a ve druhém holky. Já mám pokoj dneska tady a do toho je vám nahlédnu. Součástí internátu je i klubovna, kde si můžeme večer pustit nějaký filmek nebo hrát společenské hry. Hned vedle klubovny je i počítačová místnost, kde se vyučuje PSP nebo práce s počítačem. A naproti z okna máte ředitelství. Nyní jdeme na ještě do jedné počítačovky, která je pro internátní. Mála mi zapomněl, jsem mám tady i sprchy, kde jsem chtěl chodit ruce. A poslední věc v internátní budově je balík. To je vše, doufám, že se vám moje projítka líbila. Všechny informace máte na našich stránkách www.ssrkomunice.cz. Máme na všechny fotky na Facebooku, videa máme na Facebooku, máme Instagram. Už nás sledujete? Pokud se vám opravdu moje prohlídka líbila, rád vás provedu i osobně po předložení domluvě. A to je vše. Ahoj!